začínáme, ale Děkuji, děkuji Martinovi za vlídná a milá slova. Já bych na ně navázal a využiju této příležitosti, že poděkuji celé interní klinice také za z mého pohledu příkladnou spolupráci, kdy se společně staráme o pacienty a musím říct, že na ve fakultní nemocnici málo které pracoviště, kde se vždycky korektně a bez emocí a se zájemným pochopením domluvíme. A takže tímto teďka tady, kdo tady je, tak ten vík berte i za moje kolegy. Kdybychom měli ještě tak 10-20 postelí a vy taky, tak by jsme tady asi topili hrdličky. A tak, já se tady dostal jsem, jako, nebo jsem si vybral primární neuroproliferativní onemocnění. V těch 15 minutách se toho moc stihnout nedá. Udělal jsem takový jakýsi koláč, ochutnávku toho, co je nového, nebo co by mohlo být zajímavého pro vaši interní praxi. Ne žádné speciality hematologické, ale to, co by vás mohlo zajímat, s čím byste se mohli setkat a to, co by mohlo ovlivnit vaši každodenní klinickou rutinu. Co to ty primární neuroproliferativní onemocnění jsou, nebo bych to nějak zařadil do nějakého rámce těch hematologických nemocí? Podle recentní WHO klasifikace se řadí mezi myeloidní malignity a je to taková celá skupina myeloproliferativních neoplází. Takové té klasické a dosud používané rozdělení na to pH pozitivní myeloproliferace, což je chronická myeloidní leukémie, je celku častá. A pak je velká skupina těch pH negativních myeloproliferací. A z těch za zmínku nebo klinicky podstatné jsou tři. Jsou tam dvě jednotky, ta chronická neutrofilní, chronická eozinofilní, které jsou velmi vzácné, které jsem buď teda za svoji praxi v podstatě nepotkal za 30 let, nebo velice vzácně. A pak jsou to tři jednotky, které se souhrně nazývají pH negativní myeloproliferací. Je to policitémie vera, esenciální trombocitémie a primární myelofibróza. Já bych si v těch vyčleněných 15 minutách, 20 minutách se budu věnovat pouze dvou. A to z toho důvodu logického, že jsou nejčastější a také, že se prezentují průběhem i v diagnóze s interní symptomatologií, že byste se často s nimi předtím, než jsou diagnostikovány, mohli setkat vy ve vaší rutině přímo na ambulanci jako komorbidita nějakého jiného stavu. Tak, na úvod bych, než se pustím do těch dvou jednotlivých jednotek, bych nějak shrnul, že všechny ty tři pH negativní myeloproliferativní myoplázie jsou typické několika věcmi. Je to především abnormální hemopoéza, která vede k proliferaci některé z krevních řád. V případě policitémie jsou to červené krvinky, v případě esenciální trombocitémie jsou to trombocity. Je tam nevyhnutelná rozvoj fibrozy v kratší či další době a transformace v akutní leukémii. To ono to zní nepříjemně, nicméně v naší každodenní praxi bychom se měli snažit o to, aby ti nemocní se toho v úzovkách dožili, protože ten rozvoj fibrozy nebo transformace v akutní leukémii, aspoň v případě policitémie vera a esenciální trombocitémie v řádech, já nevím, 5, 10, 15 či 20 let. A cílem toho, jak se o ty pacienty staráme, abychom vůbec se toho rozvoje že té akutní leukémie nebo té fibrozy dožili, aby neměli morbiditu nebo mortalitu s nějakými komplikacemi. Co je dále pro ně typické, je, že mají ve větší či menší míře vyjádřenou splenomegálii. A to, co tady budu vypichovat nejvíce nebo zdůrazňovat, je, že mají obě dvě, nebo všechny tři, ale ty dvě, o kterých budu mluvit, mají riziko trombotických a hemoragických komplikací v různě velké míře, jak policitémie, tak esenciální trombocitémie. Tak, to byl takový obecný úvod a teď se již budu věnovat první z těch jednotek a to je policitémie vera. Nevím, jakou máte představu, jak často ji můžete potkat, nebo jak se s ní potkáte. Já jsem využil slide, který jsem dělal, když jsme dělali takové školení regionálních hematologů. My máme bohužel spát na 4 kraje, a kde jsem o těchto nemocech hovořil. A pro naše potřeby jsem si vytáhl Plzeňský a Karlovarský kraj, který asi pro interní kliniku nebo tady interní praxi připadá v úvahu. Incidence policitémie vera se udává kolem 0,8 na 100 000 obyvatel. Ta prevalence se strašně pohybuje v relativně širokých rozmezích, literárně od 4 do 30 lidí na 100 000 obyvatel. Není známý žádný rizikový faktor či predisponující činitel. Čili teoreticky bychom tady v plzeňské nemocnici ve fakultce měli potkat 5 až 10 nových policitémí vera ročně a starat bychom se měli o přibližně 200 pacientů s policitémí. Čili to zase nejsou žádné raditní diagnózy. Jak se k nám ta policitémie vera, nebo jak bude vypadat typický pacient s policitémií vera? Bude to častěji muž, bude mít více než 60 let,
Medián věku těch pacientů je 60 až 70 let, přičemž většina nemocných je starší 60 let, pouze 10% je mladší 40 let a jen velice vzácně to bude u pacienta pod 30 let. Incidence stoupá s věkem. Typický pacient s policitémí veda bude odpovídat trenérovou hnátku své houslice. Tolik tedy ten výskyt nebo nějaká základní epidemiologie a jak bude, jaký se k nám dostane, jaký zdiagnostikujeme. V podstatě buď je to náhodně, což je relativně často, kdy se nabere krevní obraz a zjistí se zvýšená hladina hematokritu, hemoglobínu. Ten člověk je v podstatě asymptomatický. Nebo má nespecifické symptomy, slabost, pruritus je typický, pocení, splenomegálie. A to zase není tak úplně důležité. Pro klinickou praxi je důležité, že to je po trombotické příhodě. Protože ty na tu diagnózu policitémie vera se často přichází právě při nějaké trombotické, tromboembolické injekci. Uvádí se literárně, ta data se samozřejmě různí, že přibližně každý pátý pacient má před či v době diagnózy arteriální trombózu. A každý desátý pacient má před diagnózou či v době diagnózy venózní trombózu. Podle jiných dat až skoro 40% venózních tromboembolických událostí nastane před či v době diagnózy a skoro 2/3 je na atypických místech. Splanchnické trombózy či z trombózy cerebrální žíly. Zvláště ty atypické žíly by je vhodné si zapamatovat. Protože podle řady literárních údajů a reprodukovatelných a i podle klinické praxe je policitémie vera přítomná u 80-90% nemocných s trombózou z plantniku. Co znamená, že nebo respektive se tam zjistí jak mutace. Tak. A teďka, jak teda tu policitémii vera u nemocného, který má trombózu z plantniku nebo cerebrální žily, nebo máme podezření, jak tu diagnózu stanovit? Jako ve všem existují diagnostická kritéria, která vypadají složitě, jsou to VHO diagnostická kritéria a v podstatě naplnění těchto kritérií můžete nechat na hematologovi, ten si s tím poradí. Pokud bych vzal takový praktický klinický postup, tak pro vás znamená to, že máte na interně pacienta a zjistíte, že má hemoglobin nad 165 nebo nad 160 u žen. Zde bych zdůraznil jenom, že oproti předchozí diagnostickým kritériím se to snížilo, nebo ten hematokrit. A v podstatě neřešíte kritérium 2, ale pošlete v tom případě okamžitě periferní krev na vyšetření jak dva mutace. Pošlete ji normálně do laboratoře hemato-onkologického oddělení, zde ve fakultní nemocnici, jak už jste tady, nebo jste v nějaké jiné plzeňské nemocnici. To ostatní diagnostická kritéria, ty už si pak samozřejmě se dají si řešit ve spolupráci s hematologem, ale tyto dva kroky jsou zásadní. Pro diagnózu musí být splněny všechno tři velká nebo první dvě velká a po minor kritérium. Já tady ukazuju to, nebo vás tady ponoukám k tomu poslat tu periferní krev na to vyšetření jak dva mutace. A teď co je to vlastně ta jak mutace? Ta jak mutace je v podstatě mutace, jako u ostatních nemocí interních se stává molekulární genetika nejenom diagnostickým, ale i prognosticky klíčovým ukazatelem a prognostickým prostředkem. Diagnostickým. U policitémie vera slouží, je to něco, jako je pH chromozomu CML. Vyskytuje se prakticky u 100% nemocných, u esenciální trombocitémie je to pouze 50 až 60% nemocných, k tomu se ještě dostanu. Co to ta jak V617F mutace, kterou nacházíme prakticky u každého pacienta s policitémie vera, je? Jak 2 je člen rodiny, to je Janusova kináza a tyto Janusovy kinázy umožňují signalizaci vlastně receptorů cytokínů růstových faktorů, které nemají vnitřní kinázovou aktivitu, kdy dochází teprve po navázání na růstového faktoru nebo cytokínu, dochází k fosforilaci a prostřednictvím, jak stat cesty, dochází k aktivaci a k aktivitě a přenosu té informace do jádra k danému ději. V případě TJAK2 kinázy, tak tam je využíván erytropoetín a trombopoetín. A pokud dojde k té mutaci, nebo pokud ten pacient má bodovou mutaci, tak tam ta mutace destabilizuje vlastně tu autoinhibiční doménu. To, že ten enzym, ta Janusova kináza, nepracuje bez toho receptoru. Tam dojde k odstranění té autoinhibice a dojde k deregulaci té kinázové aktivity, trvalé fosforilaci a vlastně se konstitutivně aktivuje tato cesta i bez obsazení toho erytropoetínu. To je vlastně podstatou nebo patogenezí té policitémie vera.
Tak, tolik tedy k diagnostice a trochu jsem zabrousil do molekulárně genetické diagnostiky, protože hematologie se bez ní obejde. A pojďme se tedy podívat na léčbu, na management pacienta s policitémní vera. Jak jsem říkal, my dneska v podstatě bychom úspěšně léčený pacient by se měl dožít fibrózy nebo by se měl dožít zvratu v akutní leukémii, což je paradoxně. Protože pokud je špatně léčený pacient, nebo historická data ukazují, že normální pacient s policitémní vera má kumulativní incidence trombóz za rok 2,7% a má ta kardiovaskulární mortalita je za 45% všech úmrtí. A naším cílem, abychom toho pacienta dobře léčili, tak ten rozdíl, vybral jsem dvě publikace recentní z New England Journal of Medicine, které to dokládají, je, když máme suboptimální management, tak máme mortalitu danou těma kardiovaskulárníma událostma 4,4 na 100 osob za rok a pokud je optimálně, tak máme 4x nižší. Takže abychom toho pacienta nějak dobře se o něj starali, tak se ho samozřejmě jako v každé diagnoze musíme nějak prognosticky nastratifikovat. Udělat stratifikaci rizika těch trombotických komplikací. A v tom je ta policitémie vera v podstatě velice jednoduchá až primitivní. Tam máme dva základní faktory. Je to věk po 60 let a historie trombózy. Pokud je mladší 60 let a nemá historii trombózy, tak má nízké riziko. Pokud má je starší 60 let a má historii trombózy, jste třeba při tom při té diagnoze měl trombózu z plantniku, tak má vysoké riziko a musíme k němu takto přistupovat. Pak se samozřejmě přidávají další faktory, jako leukocytóza, trombocytóza, splenomegalie, diabetes, to je vždycky rizikový faktor. Nicméně to základní stratifikace je takováto. A jak teda potom takové pacienty léčíme? Opět vrátím se k těm dvou publikacím. První byla publikována v roku 2007 a z obou těchto vlastně vychází aktuální přístup, aktuální management těchto pacientů. Tato studie sledovala pacienty nebo efekt ASA, acetylsalicylové kyseliny nízkých dávek na vlastně incidenci těch kardiovaskulárních příhod. Vlastně pokud ty pacienti dostávali 100 mg ASA za den, tak bylo zjištěno, že signifikantně se zlepšilo přežití bez infarktu, iktu či smrti z kardiovaskulárních příčin. Podobná studie z roku 2013, ta sledovala to, když toho pacienta striktně držíme ten hematokrit pod 0,45 a bylo jednoznačně prokázáno, že striktní dodržování hladiny hematokritu pod 0,45 signifikantně zvyšuje riziko úmrtí z kardiovaskulárních příčin a tromboz. To je probability of remaining events free. Takže nízký hematokrit má větší pravděpodobnost než ten vysoký hematokrit. To jsou takové dva pilíře léčby nebo přístupu k policitémii vera. Takže když se na to podíváme úplně jednoduše, tak takový základní management policitémie vera každý by měl mít venepunkci s cílem dosáhnout hematokrit pod 0,45. Buď můžeme použít jednoduchou venepunkci, nebo u nás se dá provádět erytrocytaféréza, která kde ta deplece těch erytrocytů trvá díl a je taková masivnější. A současně by měl mít ASA jedenkrát denně 40 až 100 mg. Pak již nastává takové vyladění té terapie, nízké riziko, to je, zůstává u toho, pokud tam máme nějaké další faktory, tak přidáváme, dáváme to ASA dvakrát denně, ale to už většinou je na hematologii, to už se vás většinou nebude týkat. Vysoké riziko, tam přidáváme vždycky cytoredukci, hydroxyureu a podle žilní arteriální trombózy zvažujeme další postupy. Jak říkám, to už je většinou záležitost hematologického pracoviště, hematologická ambulance, ta by se proto měla takhle ani starat. Tak, tolik tedy k té policitémii vera a nyní ještě druhou nemoc, příznivější trošku, esenciální trombocitémii. Opět se podíváme, jaká je častá. Ta incidence je častější než i prevalence než u policitémie vera. V podstatě je incidence kolem 0,59 až 2,53, ty literární údaje se liší. A prevalence je kolem 30 na 100 tisíc obyvatel. Opět není žádný známý rizikový faktor. Pokud vezmeme dva naše plzeňské kraje, spádové kraje, tak teoreticky bychom měli potkat 10 až 15, 50% víc esenciální trombocitémii, víc než policitémii. A starat bychom se měli víceméně o 250 esenciálních trombocitémii. Jak jsem říkal, ta trombocitémie je prognosticky příznivější. Typický nemocný bude na rozdíl oproti policitémii častěji žena. Bude trochu mladší, medián věku 60-65 let, ale vyskytuje se kdykoliv mezi 18 až 96 lety věku je popsána.
A na rozdíl od policitémie obvykle je zachycena náhodně, což je dobře. Velmi vzácně se prezentuje trombózou, spíše teda krvácením. A zde bych chtěl zdůraznit, že obvykle intuitivně má klinik nebo má lékař pocit, že čím víc trombocitů, tím větší riziko trombózy. V případě esenciální trombocitémie je to naopak. Tam v důsledku rizika získané von Willebrandovy choroby, naopak čím víc trombocitů, tím je větší riziko krvácivých komplikací. Zažil jsem pacienta na chirurgické klinice, kdy měl asi 2 miliony trombocitů, okamžitě mu nasadili heparin, aby náhodou nestrombózoval, což je špatně. Tak, na rozdíl od té policitémie vera, tak ta esenciální trombocitémie má především vyjádřenou trombocytózu, má méně vyjádřenou trombózu a více tu riziko těch hemoragických komplikací a má nejlepší prognózu z klasických mieloproliferací. 15-leté přežití 80%, 10-leté riziko rozvoje amylo 1%. Jak se dostanete k diagnóze? Jak říkám, většinou to nebude ležet pro komplikace z té nemoci u vás. Obvykle opět to má řadu kritérií, která zní složitě, nicméně pro praktický přístup, pokud zachytíte pacienta, který má trombocity na 450, tak pošlete periferní krev na mutaci jak V614F. A nebo, to je ta esenciální trombocitem, je složitější, kalaretikulí nebo MPL genu. Ta kritéria jsou zde, myslím si, že pro běžnou praxi, že stejně zapomenete, tak je tady nebudu jmenovat. A to, co je tady mezi těma dvouma, tak to už zařídí hematolog. Co to je ten kalaretikulí? Jak jsem říkal, zde vidíte rozložení mutací u pacientů s policitémií vera. 99% má mutaci jak V617F nebo v exonu 12. Zatímco esenciální trombocitémie je ta jak mutace je pouze u 60% případů, kolem 30% má kalaretikulín a zbytek to má MPL exon nebo jsou některé i takzvané triple negativní. Ten kalaretikulín ten je trošku složitější nebo temnější, ten jeho význam v té patogenezi není jasný, je to multifunkční protein v endoplazmatickém retikulu, který hraje roli homeostáze kalcia a strukturování proteinů. A ten, jak jsem říkal, ten podíl na etiopatogenezi je nejasný, nicméně určitě jde o jednu z klíčových mutací. Má ale prognostický význam, protože ty lidi, kteří mají esenciální trombocitémii s kalaretikulinem, mají nižší riziko trombóz a mají spíše trošku vyšší trombocity, mají větší riziko krvácení komplikací, má trošku vliv vlastně na fenotyp, to je ta esenciální trombocitémie. Tak, podobně tolik tedy k diagnostice, podobně jako u té policitémie vera, si pacienta s esenciální trombocitémií bychom měli nastratifikovat podle rizika, jakým je ohrožen tou trombózou. Na hemoragii není žádná stratifikace na trombózu je a používá se mezinárodně 6 let staré IPSET score, to je International Prognostic Prognosis System in Essential Thrombocytemia, a který opět používá ty dvě základní faktory, které byly u té policitémie věk na 60 let a anamnézu trombózy a k tomu přidává kardiovaskulární riziko, což je hypertenze, diabetes, kouření, hypercholesterolémie a pak přítomnost mutace jak V617F, která jak jsem předtím uvedl, tak je spojená spíše s trombózou na rozdíl od té kalaretikulinové, která vlastně naopak je spíše oproti té pro tu trombotickou komplikaci protektivní. A podle těch bodů se ty pacienti rozdělují na nízké, střední a vysoké riziko a podle toho také potom s nimi zacházíme. Když se podíváte na ty data, on to asi nevidíte z té publikace, tak vlastně ta kumulativní ta podíl těch trombotických komplikací stoupá podle toho rizika z 1,03% pacientů za rok takřka 4% pacientů za rok u vysokého skóre. Tak, teďka úplně na závěr. Management. U pacienta s nízkým a středním rizikem, v podstatě pokud má jenom vysokou trombocitémii, tak se na ní díváme. Samotná trombocitémie není indikací k léčbě. No, to je observace. Pacient, který je mladší 60 let, nemá kardiovaskulární riziko, nemá jak V617F, má prostě jen 900 000 trombocitů, tak se na ně nebudeme dívat, nebudeme dělat nic. Pouze u pacientů, kteří jsou starší 60 let, mají to nízké riziko nebo mají jenom jeden bod, střední riziko, a nebo nemají úplně kontrolované kardiovaskulární riziky, dáváme aspirin.
Cytoredukci, to znamená léčbu, která by snižovala trombocity, tak tu dáváme pouze u těch high-risk pacientů. A oni tam v podstatě všichni, co měli trombózu na 60 let, to splní. Všichni by měli mít nízké dávky acetylsalicylové kyseliny, pokud nemají kontraindikace. A k tomu případně cytoredukci, kdy není konsenzus, jestli se má dávat anagrelit, hydroxyura nebo interferon alfa. Podle panu expertů u mladých lidí se doporučuje interferon alfa, u ostatních hydroxyura pro jeho potenciální leukomogenní účinek. Jako druhá linie, pokud to nezabere anagrelit nebo interferon alfa. Tak. Tolik tedy k managementu esenciální trombocytémie. Úplně na závěr, co byste si měli odnést z této takový letem světem dvěmi základními myeloproliferacemi pH negativními. Tedy to, že kreativně spolehlivé pracovní diagnóze policytémie či ET stačí. Když máte hemoglobin na 165 nebo trombocyty na 450 a z periferní krve vyšetříte jak dva mutaci nebo kalaritikulín. Vždy to vyšetřujete u pacienta s atypickým záchytem nějaké trombózy z plachniku. U policytémie vere pacient ohrožen primárně trombózou. To riziko určuje věk a anamnéza trombózy. Na rozdíl od policytémie pacient s esenciální trombocytémií je ohrožován jak krvácením, či trombózou. To riziko opět určuje věk, historie trombózy, kardiovaskulární moc a přítomnost jak mutace. Vidíte, jak mutace směřuje pacienta spíše k riziku trombózy. Pacientovi s policytémií vera musíme dát ASA a tvrdě a nekompromisně, abych citoval jednu stranu, snižovat hematokrit pod 0,45. U pacienta s esenciální trombocytémií ten management závisí na riziku trombózy dle IPSET a nikoliv na počtu trombocytů. Neléčíme hodnotu trombocytů, léčíme pacienta podle rizika. Tak, to by bylo asi všechno. Doufám, že jsem vás moc nenavil a nechal jsem také nějaký prostor pro své kolegy. Děkuji za pozornost.